Čaute lidi. Čaute lidi. Dneska je neděle. Zdravíme. Dneska není šobota. Dneska je neděle. A to je po dlouhé době, co je Míša na videu celý den. Jo, s náma bude, protože děle. Vždycky si chystáme smutičko já s Jonim a pijeme si to na terase. A dneska jsme říkali, že ať vidíte i taťku, ať vidíte i Míšu celý den. My jsme chtěli natačet už i včera. Že natočíme prostě něco konečně z bazénu celý den, ale bylo prostě škaredě a dneska tam je jako snad jakž takž, no, takže. Jo, dneska bude fajn. Takže doufám, že si užijem bazén, on je u souseda, u Robina. Nebo kam? Já nevím, šli jezdit na skateu nebo na kole, na skateu. On to teď jako střídá dost, že? On jezdí hodně teďka jako freestyle koloběžku, což vlastně Jona říkal, že bych dneska mohl vzít kameru. A že bych ho mohl natočit na, jak se mu říká, těch pump trackách, jak dělá nějaké jako finty a tak. Takže určitě vás vezmeme i na freestyle. Ty jsi to minule natáčel, ale ještě se starou kolobkou. No, ještě vlastně neměl freestylku, tu si pořídil, děda mu přispěl na ní a ještě si přispěl sám, protože si chtěl koupit strašně, tak jo, a včera jsme byli ve skateparku ve Frýdku Místku, tak tam tak jako jezdil už docela šílenosti, no takže jako Jirnda tak jako nějak jako vyhledává své takové adrenalinové sporty. Parkour, freestyle, že? Jako zvláštní, no. Takže tak, no. Takže tak má, vezme. Ale tam, kde se může spolehnout jenom sám na sebe. Jo. A určitě teda natočíme dneska něco z bazénu, protože má být pěkně. Takže a my si jdeme tady nachystat. Jo, smutíčko, to je prostě moje nejoblíbenější snídáně. Fakt však jako my to taky vždycky snídáme. Jonda sice vždycky mývá jako i třeba vajíčka, nebo něco, on si pak se mnou dá. Protože vždycky snídám později, takže udělám první mu a potom si třeba dáme spolu trochu smutíčka. Tak třeba dneska jsem dělal, dneska Jonda snídal Volské oko? Volské oko, no. Jinak často si vlastně třeba děláme, hlavně o víkendech, jahlové kaše, pohankové kaše. Dobré, no. Ty jsou výborné, no, s kupou ovoce. Teď jsme měli ze zahrady plno, že? Jo. Angrešty a joušty. Vidíš, angrešty tam ještě dám. Rýby, smaliny. Přesně, jahody. To bylo super, no, škoda, že to není celoročně vždycky to. Přesně, no. A do toho kešu a prostě pak máte výbornou vlastně zdravou kaši s ovocem, ale říkám, ty smutička asi to je moje the best of úplně ráda. Jo, bez smutička nežijem, že? Ne, vůbec. Dáváš si to tam? Dám, ale jdu si ještě pro angreš, jestli tam nějaký je. Bazén jsem včera zachloroval, nebo jako samozřejmě utržovačka, že? Takže jako no, my teď jako se koupeme pořád a zatím jsme to ještě nenatočili pořádně, takže pořádně ne, už bazén využíváme vlastně celou dobu. Jo. To musí je to být, teple? Prostě. Jo, teď včera no, je to teple, no. Nevím, 28 určitě. Jo, je to teple. Takže to a tady bude muset trošičku po létě to ostříhat. No. Ale musím i ten rybeček ostříhat. No a tady vlastně máme kupu rybízu. No, ale už tady myslím si, že tady asi joštu, nebo jak jsme to snědli. Jo, ale ještě tady je dívej. Jošta. Já tomu říkám Jonšta. Jako Jonda. Ano, to je Josta, myslím. Ale tady už fakt. Ale my tomu říkáme Jošta, protože děda to mu vždycky říkal Jošta. Fakt? Jo. Takže, protože ono teďka, já nevím, říkali jsme to, že teďka prostě každý den jsou furt nějaké bouřky nebo nějaké přehaňky a když něco přijde, tak je to prostě úplně masakr, sama supercela, nebo jak oni tomu říkají. My na to máme samozřejmě svůj názor, jako, protože to není úplně normální. A není to jenom tak? A o tom si třeba určitě popovídáme v naší komunitě. Ale jenom jsem chtěl zmínit, no, že jako celý týden je krásně, pak já o víkendu jsem doma a chcem jít do bazéna a přijdou super celý, že? No. To je schválně. No tak jasně. Takže prostě co je úplně nejlepší, tak je ovoce ze zahradky, že jo, no. My už to teďka taky víme, no. Když jsme v sedlišti všechno zrušili. No byly blbý, no. Veškeré stromy, veškeré keře. A no, tak člověk to musí udělat, aby se prostě posunul a pochopil člověk to, no. Člověk tomu musí dospět, no, trošičku. Přesně. Někdo později, někdo dřív, někdo vůbec. Někdo v dalším životě. Já jsem to nakonec udělala, totiž jako za dvou dávek jsem to dodělala a si to můžeme takhle nalít. Thank you.
vy se nás často ptáte, jestli pojedeme letos do Chorvatska, jestli pojedeme do Podgory. Do Podgory, jo, častý dotaz, no. Tak jsme se s Míšou už o tom bavili a věci jsou možná na dobré cestě, tak Míša možná bude mít čas, jo, kde jo. Odjet. Takže začínáme plánovat. Takže začínáme plánovat. Teď je možná průsledl se, že to říkáme. Já si, no mé, nenazveme náš kanál The Angels Planning Family, plánovací. Ne, jako plánujem dovču teda, jako... Prostě chtěli bychom, Míša potřebuje spočnout, Jonda by strašně chtěl k moři, on to miluje. Jo, tak jako... Já samozřejmě taky budu ráda, když vypadneme někde. Nás omezuje prostě čas, jo, ale prostě nejspíš to bude asi jako nějakým způsobem reálné, tento rok, časově, takže uvažujeme, kam? No a úplně prostě, jak jsem nad tím přemýšlela, tak nám prostě střelila, jako jsme se oba podívali, Podgora, jako, že prostě nevím, nějak jsme teďka, jako, jak jsme začali zase natáčet více a to, že ta Podgora prostě k nám tak jako patřila. Jo, jo. A že byste asi i vy byli rádi, kdybychom prostě zase prostě jeli do té Podgory, ale jako takhle. Uvidíme, no. Je tam krásně, jo. A já třeba jsem člověk, který úplně jako nemusím se vracet furt na stejné místo. Ale rád, tam byl čtyřikrát. No, rád poznávám nové destinace, ale jako zase dva roky jsme tam nebyli, že už vlastně? Dva roky, ne? Je no. To teďka, no, je to druhý rok. Loni jsme nebyli. Loni jsme nebyli. Uvidíme, no. Jako, to se bude odvíjet od toho, jestli pojedeme autem, anebo jestli poletíme prostě letadlem. Pokud pojedeme autem, pokud bychom jeli autem, tak bych možná to spojil, že bych třeba udělal více zastávek třeba, nebo nějak. My už jsme říkali vlastně v minulém videu, že jako náš sen je prostě jako tím autíčkem jezdit, s tím stanem nahoře a tak dále. Třeba bychom to mohli nějak jako pojmout. Vím, že my nemáme auto ještě, že jakoby tady tohle to nějaký multivan a tak dále, ani stan. A půjčovné je strašně drahé, takže uvidíme, no. Takže plánujeme a uvidíme, co nechte se překvapit, no. Jo, ta Podgora je fajn, jako strašně hodně lidí nám psalo, že do té Podgory jezdí na základě našich videí, protože my jsme tu Podgoru fakt jako hodně zpropagovali a vlastně všichni, kteří tam byli, tak byli spokojení. Je to tam nádherné, jo? Je to tam super, jo. A asi bych si dokázal jako představit tam jako třeba týden jako být, jo? Ale spíše bych to pojmul jako, že nějaká cesta, zastavit se v Podgoře, pak třeba do Dubrovníka, pak třeba Černá Hora, tak to jako nějak vzít jako kolem. Jak říkal ten jak vytrhnout velký dvě stoličku. Kolem, tak. Kudy vede cesta. Takže uvidíme, no. Už nám přišel agent Píly. Jo. No to není agent Píly, to je jenom Píly. Píly. Horko, že? Chýla, ne? Jsi do bazenu? Asi jo. Jo, voda je tepla. Kde jsi tam už byl? No včera jsme tam byli. No jo, ale... Dneska to bude teplé určitě. Ten se to taky zapíchla pod strom. A zelina je v tom... Tadla se chladí mezi těma přepravkama na tom výšení. Sežrala nám dneska, jsme zjistili, že nám sežrala těsnění od dveří. Těsnění od dveří, vyměníme, no. Ale divné, jako no. Tak už to nemá přístup do koupelny, jenom... Měla přístup všude, tak chvilku se jí to bude zkracovat. Zkracovat. Pojďme na takovou kousku. Tu je z druhé strany. Mně se moc nedal dobře jezdit, já jenom umím toto. Skatu. Dobré, tak už těm mám toto. Dobré. Tak už těm mám toto. Musíš na cestě ukazovat. Pak ještě umím. Jo, ať nedopadneš jak minule. Protože Jonda minule skakal s rozběhem a místo v bazénu skončil tady mezi trampolinou. A hlavou se třísku tady. Při kopě. Tady se hlavou třísku. To bylo strašně srandovní. Ale ty jsou ještě, tam takovou... Ještě, že se ti nic nestalo, že? Co? Je to dobré? Víš, to je leď.
včelka, podívej, tady ze mne. Tak ji zachraňte. Ne, dobré to je. To vždycky připadá tak z začátku. A... Já mám to chci ukázat. Já myslím, že si sundá kalhoty. Ještě mu skákat salto. Motor zatím. Za chvilku tam půjdu za váma. To jsem schytala i já. Krásná stojka. Já jsem chodil po rukou. Koukej, já to přijdu po rukou. Ty jsi dobrý. Mě zajímá, jak to vypadá, když skáčeš po horu. To z horu na takhle narazil. The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin around. You shine in every color, resting your head in my arms. You sing la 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 la. My God, I think I might be in love. Get rid of all your sorrows in the summer city. You'll never feel alone as long as you're with me. Get rid of all your sorrows in the summer city. Tak si jdem udělat na oběd hambáče, už jsem to tady nachystala všecko a Miša už tady dává sýrečky. Jo, fiky hambáče, naše oblíbené, že? Tak, sýrečky máme krásně opečené. Pečeme housky. Jo. S
jsme původně koupili včera, že? Jo. A tak jsme na to na večeři neměli chuť. A udělali jsme si jenom salát s bramborama upečenýma a... s avokadovým nějakým tím, že? Salátkem. Salsou takovou nebo chtěl? Taková salsa, že? No. Avokadová. Něco takového jsem vymyslela. A dneska jsem ještě chtěl udělat večer nán chleba se zbytkem té salsové... Se ti nebude chtít asi. No, nevím, uvidíme, no. Se zbytkem té salsy, víš, že by se to fajně nabíralo a jedlo. Ale uvidíme. Uvidíme, no. S pěti nohama, ale teďka. Já jsem tam nechtěl tři nohy na stativu a... to spadlo. To nevadí, kašli na to. To je dobré. Jdeme na pump tracky. To jsou pump tracky nebo pump? Jo, jo. To nám nikam nechce, ale tohle nedá pokoj. Plesk. Tak jdem? Nedá pokoj, že? No. Tak vyčíme. Jo. Úplně skvěle, jsme říkali, bylo tak fajně, že nebylo úplně takové to šílené vedro. A i mráčky pofukovalo, super ale bylo, no. Tam bylo horko, dal se do bazénu úplně takové fajné. Někdy to fakt je úplně přehnané, že se nedá úplně dýchat a člověk je z toho tak úplně unavený. Jo, dneska to je... A že ti špatně jako. Tak těch 27, 28, 26 nebo kolik bylo, nevím. Vždycky byly takové leta za nás, no, do těch 29 stupňů a prostě to bylo takové fajn, jsem tam mráček. Ale dalo se dýchat, bylo to takové fajn. Jo, to je optimální teplota, no. Super, no, úplně. Tady jsem se někdo rozsekal na skejtu. Tady. No. My už jsme skoro tady, tam to je. Však už jste tu byli s taťkou, už jste to natačili. Jo? Jo, vlastně. Ale ještě na té staré kolobce. Jo, teď mám novou. Nevím, jestli jsem to už, jsme to už nikdy ukazovali. No, ne, ukazovali. Na celém dnešním videu na ní řádíš na zahradě. No, tady. No. No. Však pojď. Právě vezmeš matou. Taťka šel domů, že si potřeboval zajít na záchod. Dovolej. A říkali jsme si, že si vemem deku, no a to už. Já nemám telefon u sebe, takže... Takže smůla. Thank you.
jede taťka na kole, nebo se mi to zdá? Taťka si vzal kolo. Ty jsi přijel na kole, jo? Já jsem říkala, že jsi musel domů na záchod. No. Tak jdeš jezdit, jo? Jo. Ty vypadáš srandovně tady. Jo? Tak všichni tady taky freestyleové helmy. Všichni to taky freestyle. Máš freestyle jak Rom. A ty takový Mitch Buchanan tady přijel. V červených plavkách. Dívej, jak to krásně vyskočí už. Krásně, no. A i tady už krásně vyjedeš. Super, jak se úplně zlepšuje, že? Už čím víc tady chodíme, tak... No. Dívej se, teďka pustili, můžeme se jít osvěžit. Jo. A na pojedu. Jsem chtěla, že zase jít do úpravy. No. Ale jak se to říká? No, zavlažilo jako no. Zavlažilo trávu. Zavlažilo trávník tady fotbalové hřiště. Jo. A to pak tady bude stříkat, ale tady totiž jak jede Jonda, tak tam na ten oblouk tam, tak tam to vždycky stříká. No. Tak projeď to, už to jede. A vyskoč. Tak Míša se tady pustil do toho nánu. Takový rychlonán, to je. Rychlonán. Ne, jako nekynutý, jenom to bude prostě se sýrem, jo? Nebo? No, tak můžu jako udělat, no. Je to vlastně takový ten... Taková ta placka, no. Taková, je tam vlastně jenom jogurt, špaldová mouka, prašek do pečiva, sůl. Tak to jsem zvědavá, no. No. Tak, si jdu dát rychlou sprchu. Pak se musím vrhnout na stříhání videa. No. A... Přesně. Pak půjdeme spínkat. Pak zase bude pondělí, úterý, středa. A furt dokola. Jo, přesně. Ještě, že je krásně aspoň. No. Můžeme se koupat a řadit v bazénu. Přesně. Tak, už se to peče, už se to vaří. Smrdí to až nahoru, ale. Jo, no. Ono se to trošku vždycky jako má nafouknout. A uvnitř ještě jsem přidal trošku sýru. Nastrouhaného. Ono vždycky to trošku jako připalené je, jo, protože ten nán jako nejde jinak prostě udělat. No, a bude ten sýr. Ale trošku jsme to mohla sýr je uvnitř. Zakapnout tím olivačem, no. Je to luxní, že? Je to prostě dobré, no a my když chodíme na to do toho, tak oni to mají s česnekem a tak to na olivový olej. No to je indické, jo? Jo. Dejte si to, kýdněte si tam. Chceš to k tomu? Pozor. Otočíme? Já už to jdem prvnit a ani... druhý. Chutná ti to, že? Dívej, teď se napoukne. A odletí. Tak kouzelné, že? Co z tohoto čudí. Tak my už se s váma dneska loučíme. Jo, už frčíme pomaličku do postele. Jo. To máme dost všichni, že? Jo. Byl to náročný sluneční den. Jo, fajně bylo. Krásně, že? Nám byl dobrý. Nám byl dobrý. Výborný, no. Tak. Takže zase u dalšího vlogu. Jo. Tak jo. Tak čau. Čau.